Nazdar, tady Andy. Tady Andy. Tady Andy. Nazdar, tady Andy. Nazdar lidi, tady Andy. A vítáme vás u Making of... Jak se to jmenovalo? Mírně podupaná letadla, díky SRO. Jo. A je to jen takový spíš vhled k tomu, abyste viděli, jak takováhle sketch vlastně může vznikat. V tuhle chvíli jsme to natočili, ještě nevím, jak si s tím ještě pohraju. To dopadne dobře. Maximálně to bude zase arabsky. Zdravíme naše přátelé v Emirátech. Aliak parach tady. Stavno, co bys nám řekl k natáčení? Jako hodně mě to bavilo, páč jsem zase nic nedělal. Andy se valil po zemi a já jsem ho mlátil, takže to bylo fajn docela. Příště jsem saku já, ale budeme se nemlátit. Jo, bude to, zbíte toho v sáčku. Naše společnost má ten to je SMS-ka? Společnost mírně podupané trávníky neručí za žádné vedlejší účinky způsobené špatným trávníkem, včetně špatné svíčkové vaší babičky, to je jedno, to vememe z něčeho minulého. Naše společnost má ty největší odborníky na světě. Tady jedno rovný stýblo. Co to děláš? Co to provod? Mám ti ještě jednou pohled? Mám ti hlad? A my rozdupeme váš trávník i vaší peněženku. Není to. To je práce pro alergiky, tohle to jako kráva. Jsi alergik? Nechtěl bych. Umíráš? Možná jsme se mohli vybrat někdy, co bude tolik toho. Čau, já jsem Andy a odebírejte můj kanál. Tak, Andy končí. Čau.